Takže ahoj, všechny vás zdravím u nového videa. Pamatujete si, jak jsme se před minulým bavili o těhotenství a těchto věcech, tak mě napadlo takový téma, o kterém skutečně nikdo nemluví. A je to opravdu veliká škoda, myslím si. A myslím si, že o tom by se měl mluvit, i když je to takový bolestivý téma, ale přece jenom postihne spoustu žen, aniž my bychom se to třeba nějak uvědomovali. Protože si to uvědomíte až tu chvíli, kdy to skutečně prožijete. A protože já jsem to sama prožila, tak vím, jak je to těžký a je opravdu potřeba o tom mluvit a mluvit. Takže dnešní téma zní neplodnost, nebo jak Egypťané vnímají neplodné ženy. For the first time of my life, I know who I am. My heart belongs to no one but Egypt. It's because of their poetry of life and freedom. Já už jsem předtím zmínila, že můj problém byl právě to, že jsem nemohla mít děti. Prakticky lékaři mi řekli, že jsem neplodná, ať se s tím smířím a že prakticky nikdy nebudu mít děti. Tak ať se podle toho zařídím. Tohle mi vyloženě řekli doktoři v Česku, abych byla upřímná. Samozřejmě potom jsem vyprávila, jak jsem chodila k doktorkám k Egyptě, jak mi sničili zdraví. A tady v tom momentě se všechno tak nějak prolínalo. A bylo to opravdu moje nejhorší období v Egyptě, to jsem potom zažila. Nejenom z pohledu těch doktorů, ale hlavně z pohledu těch lidí. Z toho, jak Egypťané opravdu to vnímají. Takže budu teďko opravdu už konkrétní. Já teda, když jsem se dozvěděla, že nemůžu mít děti, a když mi ten doktor řekl, že zřejmě nikdy nebudu mít děti ve svém životě, tak samozřejmě tuhle zprávu jsem šla říct teda mému manželovi, protože já už jsem byla vdaná. Předtím nějak jsem si to nikdy nepřipouštila, že by se něco takového mohlo stát. Můj manžel teda, ačkoliv teda Egypťan, tak na to reagoval, myslím si, že celá dobře. On mi prakticky řekl, že se nic neděje, že jsme pořád velmi mladí, že se to může změnit a tak dále, ale mě, když ten doktor řekl, že prostě nikdy nebudu těhotná, tak já jsem tomu nějak nevěřila, že by se to časem mohlo změnit. A tohle to už je opravdu otázka víry. To je taky důležitá pointa, že třeba v Česku, jakožto nevěřící lidi, tak tu víru a takový pozbuzení psychický moc asi nedáváme, nebo ty doktoři nedávají. Ale tady v Egyptě, jelikož řekněme všichni věří tak nějak v Boha, tak věříme v to, že ten osud se může i změnit. Ano, že když si opravdu něco budete hodně přát a budete to chtít, řekněme stále si Boha to budete ptát a budete to po něm vyžadovat, tak ten osud se skutečně může změnit, Bůh vám může změnit ten osud a skutečně vám může dát to, co vy si přejete. Takže podle mě i tady v tom bodě víra a psychika je strašně, strašně důležitá. Nicméně, moje manžela to reagovala teda celkem dobře, ačkoliv já jsem mu nevěřila, ale z jeho pohledu nebyl nic špatného. Nikdy mi prakticky on jako by sám nenavrhnul, že by se vzal třeba jinou ženu nebo že by mi opustil. On sám ne, ale problém byl u jeho rodiny a jeho okolí, jeho kamarádi a obecně všichni Egypťané tak nějak dokola. Já opravdu sebe nechci dělat nějakou chudinku, ale pravda je taková prostě, že místo, aby mě, řekněme, podpořili třeba i ta jeho rodina, protože já jsem byla skutečně hodně mladá, mě bylo pouze 20 let, tak to bylo právě naopak, že ano, třeba přede mnou oni říkali jako, že je to mrzí a že se nic neděje a takovéhle věci, ale za zády mě skutečně začali pomlouvat. A začali mému manželovi prostě říkat věci, které by říkat nikdy neměli. Jemu právě celá jeho rodina postupem času řekla, ať prakticky mě opustí a ať si vezme jinou ženu. Nebo ne, vyloženě opustí, tam byly taky rozdíly. Někteří řekli opravdu, ať mi nechá bejt a někteří řekli teda prostě, ať si vezme jinou ženu. Jakoby si stále nechá, ale co mě opravdu jakoby nejvíce ublížilo, že mi to nebyli schopni říct do očí, ale že skutečně jakoby nahodávali jeho mýho manžela. A samozřejmě jeho první reakce řekla, že ne, ale postupem času samozřejmě i ho to začalo nahlodávat, protože když to okolí vám porád tvrdí jinou věc, tak samozřejmě potom nějak už i podvědomí o tom začnete přemýšlet. A co mě úplně nejvíc teda dorazilo, bylo to, že já jsem to ze začátku opravdu vůbec nevěděla, že mu nic takového říkají. Nebo že takováhle myšlenka vůbec napadla. Ale postupem času, jak jsem se učila arabsky a oni o tom nevěděli, tak jsem potom slyšela různé věci,
který jsem slyšet ani nechtěla. A byla jsem strašně potom z toho překvapená, o čem se vlastně oni baví i o mě a jak se o mě baví. A já si pamatuju, jak jsem měla jednou takovou diskuzi s mojí tchý a vlastně jsme se bavili o té neplodnosti obecně, nejenom o mě, ale obecně. A ona mi řekla takovou věc, že Egypťani opravdu pohlížejí na ženy, kteří nemůžou přivést na své děti jakoby na odpad. Což mi teda úplně nejvíce dostalo, tak jsem mi hned odpověděla, jako, že je to opravdu jako velice hnusný, že ty ženy za to nemůžou. Jo, že to prostě jejich osud, ale nemůže to nějak ovlivnit. Tak mi na to odpověděla, že ano, že mám pravdu, ale že Egypťani jsou bohužel tady v tom velice hloupí lidi a prostě to mají takhle nastavený. Samozřejmě postupem času ta situace se nezlepšovala, já jsem se potom dozvěděla právě, co oni si o tom mysleli a jak vlastně o mě mluví, tak to začaly opravdu veliký, řekněme i hádky s mým manželem, opravdu to byly psychicky hodně náročné tady to vůbec jakoby uníst. A můžu vám říct, že kdybych tenkrát tady nebyla kvůli sobě, kvůli mému snu, že jsem to chtěla být v Egyptě a byla bych to jenom kvůli mému manželovi, tak bych se tenkrát s ním určitě jakoby rozešla a už bych do Egypta v životě nejela. No a díky tady tomu teda, že já jsem nemohla mít, tak jsem se dostala do úplně jiné skupiny lidí. Záměrně jsem začala vyhledávat tady ženy v Egyptě, které právě nemohly mít děti stejně jako já. A úplně jsem byla překvapená, kolik takových žen tady v Egyptě vlastně je, existuje. A musí to prakticky být a trpět. Protože Egyptě skutečně na ty ženy pohlíží opravdu, ale opravdu hnusně z mého pohledu, že prakticky žena, která nemůže mít děti, tak se nikdy tady nevdá, nebo když teda je vdaná, přijde se na to později, tak ten muž většinou se s ní okamžitě rozvede, anebo teda si vezme jinou manželku. No a takováhle žena prakticky tady nemůže najít žádný jiný uplatnění. Vezmu to tak, třeba já v Evropě, kdybych byla v Evropě a tady s tou novinkou teda, že nemůžu být těhotná, tak bych si našla, řekněme, zálibu nebo svůj osud s něčím jiným. Práci, jakákoliv práce, jakýkoliv koníček, prostě bych se zaměřila něco jiného a celý svoje srdce a celý svůj život bych tomu obětoval a třeba mě to potom už ani tak netrápilo. Ano, nebo i tím, že my máme, že ne každý u nás chce mít dítě, nebo ne každý chce mít tolik dětí, že ano. Nebo to nemáme nastavený úplně tak na rodinu, jako to mají tady, tak jim je to prakticky jednodušší a ty lidi by vás za to nějak neusuzovali. Ale tady v Egyptě je to prakticky nemožné. Tady, když tato informace se dostane ven mezi lidi, tak každý, naprosto každý, o vás bude mluvit, bude vás soudit. A mně vždycky přišlo, že s těma ženama neplodnýma, se kterými já jsem se třeba setkával, nebo jsem je znal tak nějak, tak se prakticky schovávali, stranili se z té společnosti, aby byli vidět opravdu co nejméně. Což mi teda přišlo opravdu hodně smutný a hodně, hodně krutý. Znala jsem i takovou jednu ženu, která opravdu nemohla mít děti vůbec. A tím se tato zpráva taky dostala, že byla velice mladá, taky kolem 20. Ale takže celý život ona byla sama, až do 40. A ve 40 ona teprve poznala nějakého muže, který taky nemohl mít děti. A tihle tě dva se teda potom vzali a byli spolu neskutečně šťastní teda nakonec. To má dobrý konec na ten příběh. Nicméně takovýhle žen je opravdu málo, které by měly takovýhle štěstí. Nejhorší teda je, že tyhle si ženy nemůžou odejít z Egypta, třeba jako my bychom mohli někam vycestovat, takže oni to prostě skutečně musí být a musí trpět. A co ještě je horší, je opravdu takový ten výsměch těch lidí kolem. Například přímo na sobě. Sestřenici mého manžela teda, když já jsem ty děti mít nemohla, když jsem to věděla teda, ona za mnou přišla a schválně se mě z mat očí zeptala, proč ty děti nemám. Tak jsem mi to tak nějak řekla, ve zkratce. A ona se mi opravdu přísahala, vysmála do očí a ukázala mi své děti a řekla, no vidíš, já nejsem cizinka, ale mám dvě děti. A to možná tak jako nevyzní špatně teď, jak to říkám, ale v té situaci, kdybyste ji viděli, jakým tónem ona to řekla a jak to vlastně řekla, tak to opravdu... Měla jsem co dělat, aby se třeba já tenkrát strašně nerozbrečela, jo. Bylo to fakt těžké, já jsem teda mlčela, já jsem to přešla, neřekla jsem nic, ale tyhle z těch chvilky a vzpomínky opravdu ve mně zůstaly až do dneška. Já jsem tomu nemohla uvěřit, a jak moc tyhle ženy jsou na okraji společnosti a opravdu se s nimi tady opravdu zachází jako s odpadem. Nikdo o ně nemá zájem a naopak tak se to drčím výsměchu a posměchu. A já to možná říkám opravdu velice drsně, velice krutě,
Ale skutečně to tak je. Opravdu je. Každá žena, která tohle to prožívá nebo se prožila, určitě ví a dáme za pravdu, jak strašně těžký to je. Nejenom vůči sama sobě, třeba vy byste se s tím nějak smířili, ale s tou myšlenkou, že i ubližujete tomu partnerovi. To je asi to nejhorší na tom, že vy víte, že váš partner chce mít teda děti a vy jemu nemůžete dát. Tady ten bod je podle mě úplně, ale úplně nejhorší. No, já tady v tom bodě teda, co jsem já udělala, bylo to, že jsem si našla práci. Šla jsem teda tenkrát učit angličtinu do školy, abych měla nějaké zaměstnání, abych na to vůbec nemyslela. A vlastně tenkrát díky své víře, to je taky dobrá pointa, jsem se vlastně dostala do takového stavu, stavu klidu, kdy jsem si vlastně řekla, že pokud je to můj osud, tak nemá cenu s tím osudem tak nějak zápisit a bojovat a že třeba můj osud má být úplně něčem jiným a někde jinde. V tu chvíli ta práce mě teda strašně pomohla, ve smyslu, že jsem potkala jiní lidi, jiný Egypťanky, se kterými jsem se třeba i o tom mohla pobavit z jiného pohledu, ty měli taky jiný názor na věc a tak dále. A díky této všemu jsem se s tím nakonec jakoby smířila, že jsem si prostě řekla, cokoliv se stane, třeba i kdyby mě manžel opustil, i kdyby si vzal jinou ženu, nebo i kdybych já ho nakonec opustila, tak jsem s tím byla nakonec smířena, ano. Prostě jsem si řekla, že pokud to není můj osud být matkou, tak prostě já jsem s ním smířená, já to akceptuju a už mě to prakticky netrápilo. Dokázala jsem se nakonec na to posnést, ale trvalo to. Trvalo to dobu, trvalo to opravdu, řekněme, skoro 2 roky, než jsem tady to překonala, tady to. I ty řeči těch lidí, ano, nejenom sama sobě, ale všechno to ostatní. Ten moment, takhle tu věc, jakým klidu jsem já vlastně došla, jsem na sebe tenkrát i do dneška na sebe jakoby hodně pyšná tady z toho pohledu, že mě ty lidi nezadoupili, nezničili a že naopak jsem se s tím skutečně dokázala smířit. Ono, když takováhle věc se týžení opravdu stane, tak věřte, že nikdo jí prakticky nemůže pomoct. Vůbec nikdo. I kdyby se zkoušeli 100krát, ale ta žena se s tím opravdu musí srovnat sama a musí najít tu sílu sama v sobě. Je to opravdu ta nejtěžší věc, kterou já jsem musela překonat. Nicméně, jak víte, můj příběh, který má, řekněme, šťastný konec, já potají v té době, toho kvědu jsem se s tím smířila, se pak právě nečekaně stala věc, že jsem otěhotněla s mojí dcerou. To prostě viděli změnu těch lidí prostě od 360 stupňů. No. Najednou ty lidi, kteří vás nesnášeli, řekněme, a bojovali proti vám, tak nejenom vás strašně milovali a říkali, že vám vždycky fandili a takovéhle věci. Ale nezapomenu na jednu událost, se kterou já tohle video tak nějak budu končit. A to bylo to, že když jsem se dozvěděla já, že čekám dceru, tak ta samá sestřenice, která se mi předtím vysmívala, tak ta za mnou přišla znova a řekla mi, no, nemyslíš si, že když máš dceru, že máš vyhráno. K tomu, aby tě tvůj manžel neopustil, nebo aby se nevzal novou ženou, tak musíš přinést syna. A to ty nejsi schopna. Takhle mi to opravdu padlo do očí, ano. Takže věřím, že to bude i třeba téma na jiný video, že skutečně ano, je to skutečně tady tak. Většina egyptských žen, kde přivede na svět syna, tak se opravdu hodně trápí a mají strašný strach z toho, že ten manžel opustí. Protože to je skutečně pravidlo, že vy jako ženská máte povinnost, abyste měla syna. Skutečně jako před 100 lety u nás, pokud vy jako žena teda to nesplníte, tak se to dává za vinu vám, že vy nejste schopná mít syna. Což je naprostá blbost, všichni to víme, ano, ale Egypt tak to funguje. Podle mě to je jedna opravdu z nejčernějších stránek Egypta, ale je vážně důležitý, abyste o tom věděli. I ví, že skutečně do dneška na to tady takhle funguje. Tak děkuju, že jste se na mě koukali a zítra snad přijdu s nějakým lepším tématem.